Tak já si tam zvládnu party a krátce živě. Malý živý vstup k tomu, co zde právě hrajeme. V první řadě je to Warcraft. No, pozor, možná zde budou jisté náznaky, že budu darit. Rated R. For mature. Bez toho, že televizní reklamy. A nebo už jsem se rozmyslel. Ne. Rated R for mature. Jasně. Podívám se na to osobně. No tak ti narostlo ego právě. Hraješ pak hůř. Kdyby ti radši narostl penis. To tak nefunguje tedy. Ah, on mě dohnal, kurva. Zdechni. No, jasně. Kurva. Pojebane na to jde. Ten to nemůj ovat! Yes! Výborný, zvolňavoučký toast. Čerstvý toast. A pak budu hledat pochybný. To jsem fakt jsem si koupil hrozně špatný kouzlo a trpím. A možná prozatěcení, jsme turist. Tak. Tak se podíváme, jestli nenarazíme na nějaké stopy. No to tě zachránil teďka tím homingem. On letí další homing. Mě tenhle ten mě vysírá, tenhle ten hrdina. Protože říká pohledu, tak se podíváme, jestli nenarazíme na nějaké stopy. Budeš to rovnou sdílat, nebo to pošleš? Tady jde živě. Cože? Tady jde živě. Jo! Co to máš za kouzlo? To je místo blinku. Kouká na to někdo? Nevím. To je jako teleport, ale to tady nevidí. To brtne. To dává damage. Když to točíš na YouTube, to můj klient a ještě to tam neimplementoval, tak nevím, kdo se na to kouká. Takže nemáme hodně žádný dotaz na... Na Facebooku by mělo být. Nechni. Jo, podívej se, jestli tam je. Na našem, ne klubu, ale je klub singulka, normálně stránka. Snad. Tyba, jsou tady zase sebe. No a pánové, kdo má nejlepší sluchátka, no? Já? Jo, tam bylo na vrchu. Tady sluchátka. Jo, tady. Tady jsou malinká. Tady si můžeš... Mělo by to fungovat, když je to kolik než. Takhle si vydáš... A, teď vás dementí vůbec neslyším, to je nejlepší. A má trošku zpoždění, kámo. Je. No, jako není to úplně live. Ale to sledují dva lidi. To je dobrý. Tak můžeš vaní ten dement, ani neslyším. Blik. Někomu se to stýlo. Nic jenom vaní dal to. Že? Podíváme, jak hraje Distrača. Podívej se, mám nejvíc bodů. Jo, snad ne. Jo. Jasné, že mám nejvíc bodů. Fakt, že jo. Nejsem žádnej nut. 11 bodů, 5 kilů. Měj se teď, hop. Jo. A skončil. A já taky, ty vole. Ne, po něm. Ach jo. No tak. Ale jo. Ale to je vždycky. No, neříkej. Tam nejsi můžete vydat, když mi to předtím... Já jsem zůstřil meteory dva fireballem, vole. Ten štít je dobrý, vole. Je boží, vole. To mám zločit kůdem. Čemu by to někdo? Ta moje píčovina má kůdem asi 60 vteřin. A nedělá to vůbec nic, to je největší sranda. Něco to dělá, neví, co to znamená. Já vím, co to dělá, ale já se s tím nemůžu trefit. Je takhle. Letí, pak se to mrdne a takhle se to rozprostře. Ne, to.
ale já jsem se s tím ještě nenaučil. Ajajaj. Napínavý. Já jsem napnutej, ale... Ukaž pyramidu. Když dostaneš na tom ledě, tak to je to. Mezi tím tady revolta s Counter-Strikem. Revolta s Counter-Strikem tady. Co skládá číslička z polívky a počkáš. Jsme hráli minulý hodinu. No taky nevím. Ale vy jste se navzájem zabili, to jo? Číslička z polívky, co si říkají. Já si koupím štít, teda. Konečně. Taky, jestli jsem si vybral. Já jsem se s tím koustem. Ještě za to lego, vydrž. Poděkuji Adamovi. Tohle catering vůbec nefunguje. Ti dám catering, nefunguje. Já jsem svůj roštěnku, vole. To už chrápe, vole. No, to máš hrubý, vole. Jo. Začal nové kolo. A to ale není novinka, Vláďo. To není novinka. Že tam máš hrubky. Ty máš volat, ty vole, ne? Pěkně ho zajímte, jo?